Ještě
Dobrze!
you make sure that you get Zase prolo, pakka tady máme furt frajera u lajny. Prodo, Macha, já osou, zase. Prodo. Je tam
Du bist sehr blöd. Ja, und für nur der erste, die haben sie die Aber wenn dann das selber fangen. Ah!
Zelený vozek, nejlepší zelený vozek. Oni z Vanilka. Ale, to si já bych asi. Dobrej, pojď! Skudo! Pojď! Já si myslím, že jo. Tam to kvůli němu, kvůli Jardovi ho udělají, tak jo.
Ja,
Včera hráli a proto jí to přišlo dneska. Dobré, dobře tam šel, dobře. Dělečně anglická, ne? Jak hráli v pátek, myslím, že anglická. Ich
Dobře. Tak mě se šilo.
E avevamo si prende, ma io le sono diventi. E allora. Sperpa si cum. Che viva si. Dobrý.
Ale už ho tak vidíš, jak vypadá naše zdravotnictví. Zítra půjdeš pěrat na oběd. Si? Ne, já budu šofrem a hledám Angeliku. No. Dobře, dobře. Boža. Dobře, vši, stačí. Pojď, udrž to do půle. Já se asi na sebe nevím. Dole. Vši, tam už to dohrajte. Přeruš to! Dobře! Dobrý malo, pojď! Hele! Ty vole! Dobře si! Dobře! Ideální! Nedáme vola! Na růži, na to ho vidím. Pohoším, už to udržíme. Vůbec, s tebou je taková pohodička, já tomu věřím. Jako lidi prostě, no. Po sebe. Kam jsme se dřeli? Boži, jdeme na růži. Klobásy, u Jirna. A já si nabídnu, že tam byl kůžu. Jo. Boja. Favorá. Dalo se vyspal. Dalo se vyspal. Dalo je tady.
Wow.